Klíčová spojnice Letenského náměstí a Prahy 6 bude až do konce roku uzavřená. Korunovační se totiž opravuje. Rekonstrukce byla nutná, zejména rekonstrukce mostu ulice Korunovační, který byl již v havarijním stavu. Nový most v budoucnu počítá s realizací dvoukolejné trati Praha-Kladno. V další etapě oprav čekají změny ulici pod Kaštany. Součástí rekonstrukce je také snížení staré hlukové zátěže, což je výměna dlažby za živičný povrch. Chodníky budou řešeny z pražské mozaiky a parkovací zálivy budou kamenné. Prázdninový provoz sice umožňuje na mnoha místech Prahy volný průjezd. V Praze 6 je ale díky této rekonstrukci nutné počítat se zdržením. Je to poměrně zásadní dopravní omezení. Objízdná trasa je pak vedena přes Svatovíckou až na Vítězné náměstí. Pro pěší bude po celou dobu rekonstrukce zřízena lávka, po které budou moci bezpečně přecházet. Provoz tedy houstne především před takzvaným kulaťákem, kde se ve špičce tvoří kolony. Největším problémem se zdál neřízený přechod pro chodce u tramvajové zastávky na výjezdu z kruhového objezdu. Snadnější přechod chodců v hustém provozu se snaží technická správa komunikací vyřešit. Na základě požadavku Prahy 6 a zároveň v souvislosti s rekonstrukcí ulice Korunovační jsme zprovoznili provizorní přechod přes ulici Svatovícká. Rekonstrukce by měla být hotová na konci letošního roku. Ti, co se zde chtějí vyhnout kolonám, mohou vyměnit auto za tramvaj či metro. Barbora Měkotová, televize Praha.